Fulky, tak tohle vítězství asi chutná třikrát líp, protože za prvý bylo hodně vybojovaný, za druhý je to vítězství a za třetí si ho trefil ty, takže předpokládám, že spokojenost je teďka obrovská. Obrovská, no, tak vlastně poprvý, nebo dal jsem se do diské, ale teď jsem nastoupil poprvý tak nějak ve skupinové fázi pořádně a viděl jsem, že první polčas se nám tak nedařilo, tak vlastně nebylo co ztratit. Tak jsem tam šel, zkoušel jsem se jako bojovat a dokázali jsme to skvěle. Dali jsme prostě gól, bránili jsme to a myslím, že se nám to podařilo dobře. Jak těžký to dneska bylo obecně, protože Hapoel potvrdil to, proč dokázal zvítězit v Miláně, proč tady se Southamptonem uhrál remízu, ta kvalita byla hodně vysoká, jak těžký to bylo na hřišti? Obrovský, no. Smekám před tím, co dokázal hrát 90 minut, protože ten poločas jsem toho měl až. Byli výborně rychlí, technický, silní hráči, takže to vítězství si určitě ceníme obrovsky. Ono se ta kvalita musela asi stupňovat s tím blížícím se koncem, protože ten tlak na závěr už byl fakt mocný. Tak ty závěrečné minuty, jak si prožíval? No, věřil jsem, že to dokážeme, protože sice sil už moc nebylo, ale na každém bylo vidět, že to chce dát maximum a že to tady nesmíme pustit za každou cenu. Na stadionu panovala fantastická atmosféra. Slyšeli jste se vůbec na hřišti? No, jenom hodně zblízka, no, protože když to rozděl ten kotel, vlastně celý stadion a ještě se mi zdálo, že tady je výborná akustika, tak bylo to teda něco, no, když jsme dotýkali s míčem, začalo pískat a ono se, ale mně se v tom třeba hraje dobře, no, když je taková nenávězná atmosféra, o to víc to vítězství chutná. O to víc to asi musí chutnat, když jste ten stadion umlčeli, ne? Tak jak jsi užil ty oslavy, když v podstatě přišli tak trochu nečekaně, protože na ten gol se spíš čekalo na druhé straně. Přesně tak, užili jsme si to maximálně, jak jsem říkal, před takovou nenávistnou atmosférou, to vítězství je sladší a vlastně jsme dokázali i to, že fanoušci Berševi nám po zápase tleskali, což se taky moc často nestává. Výsledek z Milána nám trošku nahrává, protože v tuhle tu chvíli vedeme základní skupinu K. To je ještě o to příjemnější ten dnešní výsledek. Určitě, teď to hned říkali kluci, takže já si myslím, že jsme s tím vítězstvím ohromně pomohli a můžeme, nebo musíme pokračovat dál a dostat se do jarní fáze.